6. ledna se konala tradiční světelná pouť za Tříkrálovou kometou. I letos se připojili malí andělé z mateřských škol, kteří se naučili andělský krok, který několikrát během pouti předvedli. Všem lidé dobré vůle, krásný nový rok. A děkujeme řidičům za pochopení, aby počkali, když přijde celý průvod. Tak mávej, Mišo, nekoukaj. To byl taky podarý kola, kde jsme to... Kometa 2020 zdraví ulici Družstevní, máváme vám do oken a přejeme vám krásný nový rok. Hodně zdraví a štěstí. Tři králové jdou za zářící klášterskou kometou a také spousta malých andělů. Zdraví Klášterec nad Ohří. Thank you.
Zdravíme ulici Školní, zdravíme Věžáky, Kometa 2020, projevá naším městem, zemí kráčení Tři Králové, Thank you.